Čau všichni, vítejte u dalšího Let's Play. No, jak by se to řeklo, už dlouho jsem žádný Let's Play nenatočil a důvod byl takový, že mě ten shake prostě nebavil, jo? A tím pádem mě nebavilo ani to natáčení. Takže za to se omlouvám, ale prostě to tak bylo, uvidíme, jestli mě to bude bavit teďka. Jinak mohl se vám to jako dát nějaké videjko, že se dám pauzu, ale já jsem vůbec nevěděl, jestli tu pauzu nakonec dám a pak jsem prostě na to vůbec nemyslel. Učil jsem se do školy a tak dál a úplně jsem na to zapomněl. Takže, ale dneska, ti, kteří vyčkali a pořád mají u mě odběr, tak snad vás potěším tím, že dneska udělám nový Let's Play a vlastně uvidíme, jestli mi to vůbec bude bavit, jo. Já ty účty, rozhodl jsem se, já už toho budu hrát, jelikož byste pak zase říkali, že pořád kecám. Já ty účty asi snížím z 5 účtů, každý na jiném světě, snížím asi na 3, že budu hrát na 3 účtech jenom, jelikož ten shake opravdu na 5 účtech hrát nebudu, protože mě to pak znovu nebude bavit, jo. Takže proto musím hrát jenom na 3 účtech a uvidím, jestli mě to bude vůbec bavit, jo. Tak, protože když vás nebaví ta hra, tak vás tím pádem ani to točení nemůže bavit moc. Tak. Tady jsou nějaké bodky, dávají 500 osadek na inteligenci, tak si je koupíme. Tak, to můžu prodat, jelikož jsem dneska už splachoval. Jinak, hrál jsem na světě 12, tam jsem hrál. Jako na jediném světě jsem tam hrál, na ostatních jsem vůbec nehrál. Tak. Jo, lektva většinou života za 15 houbiček, jinak tenhle. Po dlouhé době, jak před 3 dnama, jak jsem se pál na šejka, jsem tady měl lektvar za zlaťáky. Pouze za zlaťáky. Takže paráda. Tak, koupím lektvar na výdrž. Rovnou si ho nasadím i na inteligenci a ještě můžete na to štěstí koupit. O, parádička. Pak ještě pokračuju v tom, že pořád chci našetřit tu miliardu, nějak jsem se tomu zasekl. Když jsem vlastně přestal natáčet a přestal toho šejka hrát, takže chci našetřit miliardu. Tak, už jsem dodělal úkol. Dneska jsem už pár toho využil. Jinak určitě mi pište komentáře, 100% fakt něco napište. Jo, třeba například. Leo, fakt si mi naštval, že si vůbec nenatáčel. A nebo napište, Leo, vůbec mi to nevadilo, že jsi natáčel, nebo něco takového podobného. A já prostě vím, jak jsem vás třeba zklamal, anebo jak to a to. Tak, jinak na světě 3 jsem pořád důstojník, i když jsem teď dlouho nehrál. Jinak ten důstojník, popravdě jsem takový provizorní, prostě takový jakože, jo, ať tu asi jsem, jakože že už tu jsem prostě dlouhou dobu. Jinak jako důstojník v tomhle cechu nedělám prostě nic, jo. Tak. Takže správně jsem to ani nezasloužil, toho důstojníka, no. Tak. Tady mám medvědí děs, medvědího děsa, jak to mám přesně říct. Jo, vlastně já můžu zvýšit úroveň, takže to zvýšíme. Jinak ta úroveň, pomocník může mít maximální úroveň stejně jako máte vy, jo. Nemůžu mít větší úroveň než máte vy. Tak, maximálně stejně velký level, nebo úroveň. Tak, tady vlastně můžu. Já tady vlastně všechno, protože dlouho jsme se neviděli nebo tak, ale prostě, kteří se na mě dívají nově, tak tady vlastně můžu ukázat, jaké mám věci. Ten Chicken Master se mi hodně líbí. Tady mám vlastně převážně ty věci na 3 staty. Kromě botek a toho kloboučku. Pak tady je barbarský Bert, neboli válečník. Tady tenhle epic pořád nemůžu získat. Jako epické brnění, pořád nemůžu získat. Tak a pak tady je mák, na které mám docela jakože dobré epiky. Tohle jsem normálně získal, to jsem získal ze záchodu, to jsem taky jako získal jako z hospody a vyměnil jsem si to a to jsem za podzemko, jo. Protože vlastně mám tohle. Tak a já si myslím, že si rovnou můžeme, počkej, elíky mám všechny, ten si ještě nebudu nasazovat, až bude nějaká lepší příležitost. Jinak úroveň mi trvá dělat, já nevím, dlouho, kolem 14 dní, nebo kolem 14 dnů asi, já nevím teďka. Jo, ale určitě přes ten týden 100% mě to trvá. Tak, já ho teda zkusím
ale pořád ho nemůžu dát. Jako správně bych ho už měl dávno dát, ale bohužel. Prostě nedaří se lidi, nedaří se. Tak, dáme si arenku, teď jsem trochu zmatem, protože jsem tady dlouho nebyl. Tak zase si musím zvyknout na to natáčení, tak jako já ho zkusím, no. Paráda. Tak, kritik mám 50%, což je docela dobrý. Tak, jinak tady vlastně můžu své věci ukázat. Máme převážně na 3 staty, tady vlastně nemám žádný epic. Já jsou všechny na 3 staty, kromě tohohle na všechno. A nevím, co s popiskem, jestli ho mám pak změnit, nemohu ho nechat. Tam mám úplně krásnou pozici, úplně epickou. 666, úplně grundiální. Tak, a teď jsem fakt zmaten, jo. Jo, můžu vám ukázat záchod. Dneska ráno jsem na něm byl. Takže tady trošku jsem tady nechal bordel. Tak, tady budu ještě hodně věc, tam musím dát, no. O, parádička. Došel papír, takže tam pak večer ještě musím dát. Tak, jinak konečně jsem se tomu natáčení odhodl a jsem si říkal, mám teda ještě zkusit natáčet nebo ne, nechtěl jsem do toho, pak jsem do toho chtělo, tak nakonec jsem se rozhodl, že to teda zkusím a uvidíme, co dá. Nic vám lidi neslibuju. Jo, jestli budu natáčet nebo ne dál. Jo, tak. Dál se podívám, ať tady nekecám, protože se to na mě neměli pak rádi, jak jsem, vždycky jsem normálně hrál a pak jsem začal hodně kecat a to jste měli rádi, tak budeme hrát. Tak, pořád se kecám. Tady je inteligence 501. Já si nechám asi ještě tenhle epic na všechno. Nechci se mi moc nějak o tom přemýšlet, co je lepší. Tak, koupím si elixir na výdrž. Tady jsem se vlastně už díval, to ještě tak projedu, 512, no. Jo, tak, dám si tady taky nějaké elíčky, tady už mám elíčky, kromě na výdrž, ten jsem měl malý. Jinak jsem v jiném cechu, jo, protože jsme se na té 12 jsme se spojili. Na té 12 jsem vlastně hrál a tam jsme se spojili s tímhle cechem. Cech Šmolové se spojil s tímhle cechem, jo. Takže tady je samozřejmě i Holy Honza a pár ještě, pár hráčů z našeho cechu. Šmoulové, jo. Tohle je hodně aktivní hráč. Ten hraje pořád. Tak. No, nebylo to vtipné, že? Tak, na městě jsem se už díval, dám si podzemíčko. Já se teď dívám, co tady mám za bordel. Já bych mohl něco spláchnout. Dneska se myslím, že ještě nesplachoval. Pár ráda tady pak budu splachovat už. V blízké době. Já si rovnou dám nějaký úkol a pak zkusím teda to podzemíčko, nebo možná věž. Uvidíme. Tak, vůdcová hromada a požitkový závislák. Já tady mám našetřeno 65 houbiček. Oh, tady jsem ty pomocníky trochu vylepšil, 2 levely můžu vylepšit. Tak, jinak tady taky můžu ukázat věci zase. Tady, jo, tady taky jsou skoro všechny epiky, kromě jedné, kromě bot. Tady na válečníkovi, tady taky kromě jedné věci. A na mágovi tady se dívám kromě 4 věcí, no kromě 5, ani nevím počítat. Tak, a já zkusím teda tohle, jak se jmenuje, ukáž, jak se jmenuješ. Požitkový závislák. Oslavě využijte i tu sebe nepatrnější příležitost, no dál radši nebudu číst, protože mi to nejde. Tak, je to 36. poschodí. A teď nastává ta chvilka, kdy se umlčíme a necháme tady bojovat, jo. Ale já se přiznám, že to popravdě baví se dívat, jak mezi sebou bojujou, jo. I když to je válečník proti průzkumníkovi, trvá to, jo. I když tady u tohohle souboje moc ne, protože ten průzkumník mu docela jakože dává pecky. Tak. Takže to šlo rychle. Ten závislák si, ježiš no, ten závislák si nedělá s ním žádné problémy. Tohle už přeskočím, že nemám žádnou šanci a ty Leová, že se dívejte, kolik ubere, jo. Ty jo, ten ubral. Tak a jsem mrtvý. Tak, teďka pojám se ještě do cechu, co tady píšou. No, zajímavé věci. Tak, dáme si, arenku si dáme, tak náhodně to zkusíme.
Jinak samozřejmě je lepší útočit, jak už jsem říkal, je lepší to trochu jako na pozice nad vámi a útočit na ně, protože když vlastně prohrajete, tak vám to nesebere žádný výhlas. A když vyhrajete, tak vám to dá 200 výhlasů. Takže úplná paradička, je to úplně ideální, protože vlastně nic nestrátíte a můžete získat 200 výhlasů. Akorát těžší to je s tím, že ty soupeře vlastně nemusíte porazit. Tak, tady vlastně ten svět 3. Tady si dám jenom hospůdku. Jinak, moc mi nepište do toho, komentářů. Nedáš mi účet, nedáš mi to, jakože ten účet, na kterém se vlastně nebudu hrát, protože jsem říkal, že mám 5 účtů, samozřejmě na jiných setech. A 2 z toho vypustím, že na nich nebudu hrát, jelikož by mě to nebavilo. Jo. Takže mi nepište, jakože, že ty účty chcete nebo tak, protože stejně vlastně vám je nedám, jelikož by s tím byly strašné problémy pak, protože představte si, že vy jste můj fanoušek a já to vlastně ten účet nějakému fanouškovi dám a nikdo to vlastně neví. A i když to v jednom videjku řeknu, že jsem to někomu dál, jo, tak je to jenom jedno videjko a v ostatních videjkách si každý myslí, že to jsem já. Jo. A vy tady pak napíšete, hele Leo, nechceš to, nechceš to? A ten vlastně ten můj fanoušek, který má ten můj účet, toho využije a bude tam třeba psat kraviny, jo? Třeba běž do prdelky, jo? A nebo tak prostě to zneužije. A takže to je prostě takové nebezpečné, no. Tady jsi borec. Tvoje videa jsou luxusní, pokračuj dál. Jinak, pište mi zprávy jenom na svět 3. Na světě 3 to budu hodně číst, jo? Na ostatní moc ne, ale samozřejmě taky. Říkal jsem to jenom v jednom videjku, takže to... Ti, co se dívali na ostatní videjka, na to nebo věc, samozřejmě, jo. Tak, nekecat Leo a jdeme na svět 15. Tady ten svět 15 asi vypustím, no. Tady asi nebudu hrát. No, i když, to já se ještě musím rozmyslet. Tak, tady mám hodně elíčku. 301, neboli 301 zvednutí u videjka, jak se to vždycky sekne. Někdy stalo se mi, že to vlastně seklo, pokud víte, o čem mluvím, tak se to seklo i u nějak 305, se mi to podařilo jednou. Tak, ti co ví, tak ty to pochopili. Takže, tak, tohle můžu spláchnout. Tady jsem dlouho už nic nespláchoval, no. To je vlastně naposledy, jak jsem dělal ten speciál k tím 11 000 odběratelům. Nebo k 10? K 11? No, ani teď nevím, no. Tak to vám řeknu, ten speciál, jakože určitě asi nebyl moc dobrý. Jelikož teď mi to už moc nebavilo, jo. Takže to bylo takové odbité. Jo, že tam nebyla taková ta energie. A tu energii nevím ani, jestli načerpám teďka a jestli vás ty videka vůbec budou... no. 15 zoubíček mám, no a tak to nemůžu kupovat. Jestli vás ty videka vůbec budou bavit teďka, jo. Jestli jsem se třeba nějak nezměnil, jo. Všechno se může stát, jo. Úplně všechno, lidi. Tak. 300, no já to dokupovat nebudu, nechci se mi přemýšlet, jestli to lepší. Nechám se tím epic. Ano, je to epic. Tak a dám si podzemko. Já bych se mohl vylepšit dále. Jinak díval jsem se a na nějaké let's playery. Někteří už moc netočí, točí jenom normální gameplay, nebo co to. A jenom jako tak jsem tak dozvěděl. No a někteří pořád točí normálně a díval jsem se, že už točí nějaké pečení nebo co. Jo, že normálně točí šejka a u toho točí videka, jak pečou dort, jo. Takže to jsem si říkal, jakože OK, no, je to úplně zajímavé, když vlastně někdo se soustředí na šejka, na vlogy a pak najednou dá pečení. Jako jo, může to být zajímavé. Někteří možná víte, o kom mluvím, protože musel jsem si prověřit konkurenci zase, že? Jo. To se tak prostě dělá, nebo ne prověřit konkurenci přímo, ale prostě musel jsem se na všechny podívat, kolik mají třeba odběrů, i když o těch odběrech to zase tak moc není, ale prostě podívat se, jestli ostatní vůbec ještě natáčí a tak dále a tak dále. Jo. Já bych vám klidně o tom vyprávil, jo, ale bohužel někteří chcou jenom, abych hrál, jo. Takže to kecání tam zase nemůžu do toho moc zakomponovat, no. Jenom jakož tak, aby to nebylo nadmíru, to kecání zase. Tak. Tady nic není, jinak tohle je S16.
Ta je taky, nevím, jestli budu hrát. Tady jsme opravdu dobrý, ale opravdu dobrý svět. Prvních pár chvilek, prvních pár týdnů ze startu tohoto světa, ale pak bohužel se to sesypalo, byl jsem z toho hodně smutný, ale jakože teď mi to přijde takové, jakože jo, že jsem, proč jsem se vlastně kvůli tomu minule zbláznil, že? Nebo, tak jako určitě to zamrzí, že? Ale prostě, kdybych toto, tak bych se určitě rozhodl jinak, jo? Já jsem předtím přemýšlel prostě úplně jinak, kdybych se samozřejmě rozhodl taky úplně jinak. Protože člověk, jak se říká, takzvaně dospívá, takže pak si uvědomuje, co udělat třeba za chybu a tak dále. No, a tady vlastně taky mám ukřídlený elixír. Ani nevím, kdy jsem ho získal, ale je to dobrý, super. Tady jsem se už díval, ani už nevím, tohle chci ještě koupit. Tak, dám si pod zemíčko, ten mám kostěného bojovníka. Možná, co to je? Nějaké zalagované lidi. Tak. Nic jste neviděli. No, raději nikomu nic říkat, nebo mě nikomu nic říkal, jak trapné. Oni mi tak normálně urážejí. Spíše jsem se strápnil sám, že jo. Tak. Tady si dáme tohle, úkol, za 14, úkol na který trvá 14 minut. Parádička. A teďka přejdeme na svět 6, kde jsem 105, kde jsem změnil cech. Jelikož jsem nehrál, takže mě vykopli. Což se dá chápat, když jsem tam vlastně byl malá úroveň, ještě k tomu nejmenší, takže já jsem mohl mít fakt hrát, že to v tom cechu jsem, ale když jsem prostě nehrál, tak bohužel, no. Co se dá dělat? Já ani nevím, jestli tenhle svět nemám vypustit, ale prostě tenhle svět, i když jsem tu jenom 105 a na ostatních světech jsem 155, jo, na S16 a S15, tady je ta S16 a S15 je tady, tak jsem větší úroveň, ale prostě tenhle svět vlastně, tyhle dva světy, S16, S15, tady to ukážu, ať vidíte, S16, S15 prostě nemají nic do sebe, jo. Mám tu nějaký cech fanoušci Lea, jo, což je jakože super, nikdo tu není, protože jsem to vlastně dlouho nehrál. A prostě není tu žádná motivace, proč to hrát, jo. A nebudu to hrát jen kvůli toho, že řeknu, 145, to je ale vysoká úroveň, jo. Když tady prostě na ferovku ukážu, že tu mám 275, jo. No, takže proto, tady 150 zase cech, tady nějaký tutoriál, víš. Tady zase cech, který vlastně si takzvaně už rozpadá, nebo který stojí za starou bačku, protože se něho nestarám, je to moje chyba. Samozřejmě. Takže proto, jo. Protože jsem tady vlastně nebyl dlouho a ani se mi to moc nechce, jo. Nemám tu chuť ani, jo. Ještě tady mi nějaké komplikace s tím shakem, starat se o cechy a tak dále. A proto tady vlastně mám svět, ale ten svět 6, i když jsem menší úroveň, tak je tady ta náplň, že vlastně já jsem ještě nezdolal ani jedno podzemní podlaží. A je takový challenge prostě, že až budu všechny otevřené a až budu vlastně 150, tak ty podzemka zkusím a všechny je najednou zdolám. Což byl můj sen, asi vždycky v shakeu, shakeovi. Další jsem byl udělat 200, pak 250, ty 300. A tohle se mi bohužel jsem teda ten účet udělal, ale pak jsem jakože přestal hrát, tak jsem si řekl, sakra. A nechtěl jsem to udělat tak, že prostě ty podzemka projedu, když už teda nehraju, tak aspoň to užiju, protože jsem věděl, že se k tomu třeba někdy vrátím. Tak, tady si dáme arenku teda, ať to nezdržuju. Dneska to bude takový kratší. Jinak, napište mi do komentáře zhruba, jak chcete dlouhé videjka. Ano, je to důležité pro mě, protože ať vím, jak se můžu rozkecat. Jo, protože někteří, jak říkám, někteří to nemají rádi, když kecám, když nehraju hru, ale pořád žvaním kraviny, tak to někteří nemají rádi a proto já potřebuji vědět, kolik chcete, abych hrál, jak dlouho, abych hrál toho shakea. A když napíšete 10 minut, tak to budu třeba prožít pomalu a budu toho něco kecat a tak dále, moje rady, tipy. Jinže, když to tak vezmete, někteří chcete prostě různé tipy, ale já ty tipy nemůžu každé videjko nemůžu říkat nějaké tipy, nebo říkat, tohle je věž. Věž se skládá z 9 hlavních podzemí. Věž, co to mělo? Tohle je podzemí. Věž se skládá z 9 hlavních
těch podzemí, že? Každý podzemí má 10 podlaží, jo? A takové ty rady, typy nemůžu vám každý video říkat, protože to bych se opakoval pořád, jo? Takže pořád tady musím nějaké příhody vymýšlet a takové blbosti. Tak, tady mám teda S12, tady mi někdo píše poštu, to teda můžu přečíst. Nějaký radím. Ahoj. Ahoj, strašně tě prosím, hráli bychom spolu tvoji postavu. Ak ano, hned keď na něj budem koupit hobby, přistávám. Každý měsíc koupím čistu, prosím tě, věř mi a odpiš. Ne, aby někoho napadlo na tohle reagovat, nedodám to pak řešit, vzpomínáte, co se stalo loni. Aha. Tak to je nice. 1000 hub určitě, jo. Pěkně na 1000 hub, paráda. Jsem malé dítě, které tomu bude věřit. Čau Leo, máš super videa? Jinak, co se týká pošty, napište mi, jestli mám číst poštu. Jo, ale já asi budu číst poštu, ale jen na svět 3. Takže všechno směřujte na svět 3, na ostatních světech nečtu. Protože popravdě, já jsem ty pošty normálně, co jsem nepřečet ve videjku, to jsem nepřečet vůbec. Ani na tom S3, jo. Takže já to teď jako něco jsem občas četl, ale málo. Já spíš čtu vždycky na YouTube všechno. Jo. Ale teď vlastně jak jsem natáčel, tak jsem to nečet, že? Takže všechno mi píšte na S3 a bude vám 100% vám odepíšu. 100%, jo. Takže na S3 píšte, jo. Díky, kámo. Tak, ale nebudu zveřejňovat postavení z takového, protože by to byla nuda a všichni by se nudili. Jinak říkám, jak tady pořád říkám kraviny, tak jestli mám na to vyhradit nějaké jiné videjko, kde budu pořád říkat ty moje příběhy, moje jako rady, takové ty rady spíš jako co si myslím ne o Šejkovi, ale třeba jak natáčet, nebo jako ne, že by byl nějaký mistr nebo tak, to 100% ne, ale něco podobného, nebo co si myslím o různých let's playerích a tak dále, jako to se nemůžu vyjadřovat, že každý si natáčí to chce, ale jako jen tak jako nic takového, jo, jak každý natáče tak dále, no nic lidi, tak tohle vlastně bylo po dlouhé době nové videjko, snad jsem někoho potěšil, někoho jsem možná zklamal, že ty to třeba točím jinak ty videjka, všechno je možné. Ale příště se budu snažit mín kecat, jo. To bylo takové to seznamovací videjko po dlouhé době, jo. Takže asi tak. Jinak speciál, nevím jestli bude. Mohl bych v nějaké blízké době udělat speciál, ale asi až těm 13 000 odběratelům. A byl by to asi nějaký větší speciál. Uvidím, jako budu mít jako náladu do toho Šejka. Jo, a chuť. Tak jo, lidi. Tak se mějte. Čaute. A hlavně napište ty komentáře. Do těch komentářů pište úplně všechno, co vás napadne. Od toho tam jsou, i když mělo by to být trošku na úrovni, ale kašleme na to, žádné zprostěrny nebo tak. Ale prostě píšte tam všechno, co si myslíte o mě, nebo jako prostě co ode mě čekáte, nebo jaké to vlastně bylo, nebo jaký jsem byl debílek, jestli jsem netočil, nebo prostě jo. Tak se mějte, já to potřebuji si přečíst o tom. Tak se mějte, čaute.